Tak vás zdravím ľudia, vážení diváci, mafiáni, vítajte po dokončení Mafia 1 remakeu, ako aj pôvodnej hry ešte predtým v Mafii 2 v definitívnej edícii, o ktorej som počul, že má nejaké problémy, aj keď je to už remaster na starú hru. Uvidíme, každopádne vydávame sa do dobrodružstiev Vita a Joa, ktoré uvidíme ako či pekne zostarlo alebo podobne. Ja vlastne neviem, dosť dlho som túto hru nehral. Ani neviem koľko sakra. A nič som tu nenastavoval okrem zvuku, tak snáď je celkovo v pohode. No. No dúfam, že to bude dobre počuť potom. Lebo hudba bola veľmi hlasná, keď som ju dal aj na túto hlasitosť, takže trošku to zvýšim. Aj efekty a pôjdeme rovno na to, akože pri Mafii 2 je dôležité, že neviem, či budem hrať DLCčka. Rozhodne zrada Jimmyho Vendettu nebudem asi hrať, lebo nesúvisia s hlavným príbehom. Joeové dobrodružstva si ešte rozmyslím, uvidím. Každopádne nechcem zdržiavať, poďme sa na to pustiť, dáme si ťažkú obťažnosť a ideme. OK. Určené pouze pre dospelé publikum. OK ľudia, počuli ste to, tak padajte preč. Aj keď to hrajú všetci pod 18+. Menujú sa Vito Scaletta. Narodil som sa na Sicílii 1925. Ten prcek, to som ja. Stojím sa svojima rodičema a sestrou Franceskou pred našim domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatujú. Až na to, že sme to mieli tvrdý. A že sa táta jednou rozhodl, že je na čase sa odsťahovať. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joa. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joa stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva.
Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. No jo. Domovina. Hohoj. A nevyzerá to zle po tých rokoch. Celkom pekne vyzerá ten remaster. Či? Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižní pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Na sakra, fašisti! Fajn, Skeleto! Allora, fašisten! Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Já ti dám. Sakra! Nejdu tě! Ustupuj ho! Přesunem se! Ty jo! To je hezké! Toto byl vlastně zajímavý úvod do té hry. OK, toto začíná být zaujímavé. Tu jo. Nastavenie citlivosti myši. A? To by mohlo být lepšie. A to je lepšie pre moje potreby. Super, fajn. Ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Skeleto, sem! Ale bežím. Americký sen, viděli jste to, ľudia? To bol americký sen. Tudy to nepůjde. Ako vieš? Asi jsme našli komet. Máš granát, Skeleto, bacha! Hoď do toho vodra granát! Ups. O, kurva. Hezký. Fašisti. Upálený fašisti. Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb. Ale jistě. Nevyzerá to zlo. Šanci už asi mít nebudem. Munice se sbírá automaticky. O, čo jsme získali? A. Hele, makaroni, je pro vás. Aký makaroni? Jaser si, debile. What? Ještě furt je to sranda. Vždy to bude sranda. Vězně musí mít nahoře. No dobré. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Prečo mám jít první? Chlapici. Já je vlastně mám najnižšiu šaržu, čo? Jsem hned za tebou. Mám ťa. Dobré. Region clear, region clear. Ale nebeží to zle. Ty dveře, Skeleto! A čo s nimi? Ja ich nechcem ničiť. Arrenditi, o gli faccio saltare. Zachránený. Wow! No a teraz čo mám robiť, chlapici? No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to! Super! Kurva, tady je! Koho to kurva zajímá? Cíle! A co jsi tam dělal? Jdem ti jdou prdě! Cíle je mým kece! Jak chceš, debile! No je to válka! Horšie je, že v remakeu sa lepšie strílalo. Toto je celkom horší strelecký model. Na tomhle balkóně to nepůjde. Vole, zvrátíme se rovnic. A kurva, kde to jde? Les to vnitř, Skeleto. Tady chcípleme. A vodry vašisti! A rývno a vodry vašisti! Ale dobré, dobré, dobré. A kupá, ty pa... Tak poďte. Tak poďte.
Mussolini ho previdí! Špagetto žrúti! Aj keď špagety nevznikli v Taliansku, ale to je v poriadku! Tak pizza žrúti! Ja by som rád, ale nemôžem. No tak! Nedostanú nás chlapci! A bysťu. Tak dostanú. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Davvero, Don Calò? Cacetto, un congè quando si amareta come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È lo stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, alava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Ale to myslím, že je reálny príbeh, že takto ich nejaký don presvedčil fašistov talianských. No, kapitola 2. Pohodička, táto hra je easy. Domov, sladký, domov o 2 roky neskôr, Empire Bay. Uhuhuj. Fešák. Veteránsky fešáčik, doslova. O 2 roky pozdiec mne nejakej nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Počkáť, až o 2 roky tě trafili? Dobře, tak budeme ignorovat tu akci na Sicílii. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sereme dvě v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzalo to za sraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, Vito? 2 roky? Skoro 3. Večírek Tony Osečilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle zmíníte? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě, trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. To byste si mali pamätať, chlapci. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, všichni na to kašlou. To je ale země.
A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Juhu. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovoleno. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila. Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Ajajajajaj. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v lochu. A kde vezmu prach? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. Jistě. No, dík. A na druhý den přišel kapitán. Scaletto do služby! No tak vole, ty jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. No hezky. No hezky. O. A jsme tady. Díky, drobný syne. Sakra, $2 za taxík. No jo. Hop, to je raz aj ta mafia, jeden remake má väčšiu mapu. Okej. Okay. Hej, ako môžem chodiť? Á, dobre, takto. Vito. Zdravím, slečno. Aká slečna. Si to ty. V té uniformě vypadáš jako fešák. Máma na tebe musí být pyšná. A co chudá v Salvatore? Monte Maggiore, jak se má? Já mávala. Čekala už před týdnem. Sal se dal k námořníkům, já jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdyby jsi šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Oh. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesku. Francesca je moc hezká holka. Není mi jasné, proč ještě není vdaná. Oh. Tak ode mě pozdravuj mámu, Vito. No to budeme, jistě. Hej, rošťáci, čo tu robíte? Ale dobré, tak nebude pripojenie navádzano, it just works. Dobré, to by... Tie dialógy by teoreticky mohli byť. No blbý pivo, ženská bláznivá. Můžu pro tebe něco udělat? Hej, Georgie, no tak. Přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará říká, že ne? No, myslím, že stará ta má kontrol nad domácnosťou. Víta. Zdravím. Nechcem noviny. Ok, Japončici, čo? Hele, tak se podívej, co pak nevidíš hvězdy a pluhy? Jo, no už je vidím. On si myslel, že v 45. jsou to Japončici. Dopak, ty si to hovoril? Zdravím, pane Manara, vy zavíráte svůj obchod? No to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito? Kdo ví, možná po válce zase otevřu. Okay. Tak hodně štěstí.
Sakra, tieto dramatické úvody a všetko. Á, ale nevyzerá to fakt zle tá hra. Velice... Čo to je? Jaj, oblečenie, aha. No ale nerobte si ilúzie, ľudia. To mesto je stále taká ilúzia. Čo to je? Čo je to taká dzúra? To ako keby som sa mal naspal pozrieť a niečo tam vidieť. Jej, dá tam nejaká pani, má mudré reči. Poďme preč. Preč. Mačička! Pekný skok. Hej! Si. Ahoj, mami. Jsem doma. Vy to, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Františka i já na tebe. Vito, hej, tak kdo, dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Tělesklé vlasy, efekt je vždy super. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný. Ajaj. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. A teraz se pust do taniera. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Hej. Jdi se vyspat. O. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady s mámou. Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy dluhy. Francisco, o tom teď mluvit nebudu. Hej! Je chlap v rodině. Musíme to začít preberat odpovědnost, ne? Jaké to bylo, mio bambino? Musela to být hrůza. Měla jsem strašný strach. Každý den jsem se za tebe modlila. Jsem v pohodě, mami. Většinu času jsem jezdil jeepem, jenom někdy jsem musel bojovat. No to máš dobrou službu. Už jsi našel chlapa? Ještě ne. Proč spěchat? Chlapci v okolí za moc nestojí. Jednoho dne potká toho správného muže. A jistě. Víte čo? Mizneme. Jdeme do Hajan. Počkať, toto je Vitova izba iba, alebo tu je aj Francesca? No logicky aj ona, že? Uvidíme sa ráno. Dobře se vyspí, mio bambino. Uvidíme sa ráno. Dalšího dne. Ako prekvapujúce, že som spal 3 dni. Tohle nebude fungovať, budu si muset najít vlastní kvartír. Buď rád, že máš aspoň kde sa vyspať. Vševlejkni se. No dobré. To žená bunda. Prúškovaný oblek Tommyho Angela. To keď máte remake aj Mafiu 3, tak vám dajú bojovú vestu. Ja mám chuť si dať tú bojovú vestu a začneme klasickým oblečením. No, to je vodno. Si štramák, Vito. Tak. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta.
Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, tio. Vidím, že si neslúbil nejako, že nebudeš s Joe'om pracovať. To si nejako zamlčal, čo? Slúbil si iba to, že pôjdeš za pánom Papalárdom. Ja ťa mám prečítaného, Vito. Ja ťa mám prečítaného, ja som to videl. Rýchlo preč. Tio. Počkaj, a čo je tady? Kúpeľňa? On to nie je celkom zlý. Jedna otázka. Všimli ste si jednu chybičku na tomto byte, alebo ja som len slepý? Kde je spálňa? Kde spáli rodičia? OK. Dobre. Zdrháme. Mačička? Si v poriadku? Tyjo, to bol pekný zoskok tam. OK. Tak. Tu bolo rušno ráno. Omlouvám sa. Je mi fúk, jestli budeš mi prodať všechno, co máš. Co sa to tady sakra deje? Vito! Starej sa o svý, krete! Jo tak. Jo tak. Tak poď, juniore. Pošlu ťa zpátky do školy. Veľký frajer, co si troufal na ženskou, co? Tak sa ukáž, poď, frajere. To prosím. Sakra, ako to funguje? Kombička. No poď. Yes. Dost, nech toho. Yes. Oh yeah. Ne. Ja to neviem ovládať. Au. Ja to musím držať, ten medzerník. Už čo je? Rodina je vždy Vitov problém. Držať a automaticky uhýbam všetkému, okej. To som netušil. No Vito, no tak. Hezky, to je ono. To je ten kopanec, čo mi chýbal. Jo, správne, seber sa a táhni do prdele. Budete toho ešte litovať, oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. A zrazu. Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil se tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Postaráme se o to. Musím někdy rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. A jdeme za Joe'om. Tyjo, to nebývá daleko náhodou. Tak sa tam prejdeme. No pekne, už to začína. Ako človek má zostať čistý, že? Potrebujeme dva táci a bude to veselé. Dobre, ten bojový systém si musím zapamätať, že hlavne to uhýbanie je automatické, keď stlačím medzerník. Dobre. Ale akože, nie je to odveci bojový systém. Už je to opravené? Je to ve stejném stavu, jako když ses mě ptala před 10 minutama. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Asi zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. Autě je taky zima. Pohni sebou a oprav ten krám. Šlo by mi tolik najít, kdybys mě furt neotravovala. A radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? No kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničem. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Frank je stíhací pilot.
Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Manžel. A můj manžel? No, ten má modrou knížku. Pracuje v zelinářství. Hele, víš co? Oprav si to sama, ty mrcho zatracená. Uhuj! Uhuj! Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Ten išel už do baru. Pomůžeme, paní. Jasně, máte... Je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár matek. Vážně? Moc krát vám děkuji, mladí. No. Jistě. Odejde si s ním sama? To je pekné. No, a odejde. No, výborně. Vidím, že civilisti sú tu ako v pôvodnej hre. Ale dobre. No dobre, ľudia, myslím, že to ako taký úvodík bude stačiť. Lebo na ďalšie vlastne podkračuje niečo ako keby misia. Tak radšej to necháme na budúce. Ďakujem za pozornosť tejto úvodnej epizódy z Mafie 2. Zatiaľ to beží v poriadku. Nevedel som žiadne tie glitche, čo som počul o nich. Takže uvidíme. V popise videa máte pár opočených kanálov. Majte sa!